Takže čus bus autobus lidi. Zdraví vás Balkános. A je tady se mnou i Monster Gunner X jako host. A my dneska budeme na Time Shift demo. Já vím, že to zní blbě. Ale my se do toho pustíme, dáme novou. Jakou si mám dát obtížnost? Tak mi dáme normál. Pro začátečníky je to na IC. Mitchell, this is Swift. A teď budeme chvilku ticho a nechám si tady to poslechnout. I copy, Swift. Glad you made it. You're standing directly below the Imperial building. The front gates of the building are guarded like a vault. They have high-powered turrets that'll slice you apart if they spot you. Your best chance at getting past the perimeter wall is through the force fields. But you'll still need to cross those damn turrets to get there. Maybe your time-shifting powers can help. Contact me when you're in the garage. Takže to bylo všechno a můžeme začít. Monstra. Taky bys určitě něco rád řekl, viď? Monstra. No já tady mám... Ta tvoje kočka, viď? Krucej. Tak jsme zemřeli. To bylo strašně těžký tohleto. Tak jo, tak my dáme replay demo, yes. Promiňte za menší failík. Za hodně velký failík spíš. A my teda začneme znovu. Tak jim tady propálíme hezky. Ať se trošičku zahřejou, je jen zima. Co? Teď jsem mačkal. Takže nevím, jestli tady to dáme vůbec na první pokus. Na první pokus jsme to nedali. Teď do třetice všeho dobrého. Prostě do třetice všeho dobrého, to je nejlepší. Aha, už vím. Musíme počkat chvilku. To trvá, než se nám to načítá. Dobrý, a můžeme. Takže jo. Takže jsme zase tady. Teďko nás nesmí zabít. Teďko nás to nemůže zabít. A jinak... Konečně se otevřela ta brána. Za ilusky otevřete... Za ilusky stáhnete... Nevím, ani ne za půl hodiny. Takže jo, stále jsme zabili. Chudáci. A běžíme dál. Tak si vezmeme. Tady to jak vypadá je vylepšená verze, nebo to starší verze. Takže my vezmeme tady tu. A nám! Takhle to se hodně povedlo. Tady to taky. Moc životu teď nemáme. Ale budeme to muset přežít. Mali jsme konečný čas, což dává problém. Ježiši. Ne, neprohrál. Jen tady nějaký chlap, o kterém jsem vůbec nevěděl, že je živej. Swift, are you starting a war down there? Tak. Hang tight. I've got reinforcements coming. První, druhý a třetí. A bum. Všichni tři najednou mrtví. To je sranda. Swift,
We're approaching you by truck right now. We're A teď just down musíme the rychle road. běžet. Nestihneme. Oh shit! Bomber! We're all gonna die! Field gates deactivated. Takže jo, stihli jsme to, jsme tady Reinforcements on the a way. běžíme dál. Tady jak vidím, tak jdou naši. Jo, to jsou naši. A budou nám pomáhat. Jo, dobrý, takže nám pomáhají, dobrý, takže jsou naši. To poznáme. A my zpomalíme čas, pak budeme rychlejší. Ale oni se mezi tím zabíjají něčím jiným. To znamená otočka. O, ten je lagnutý. Takže jo. Looks like you're on your own now. I have no one else in the vicinity. Dokázali jsme to, dohráli jsme to. Sure hope she's right. Do třetice všeho dobrého, to se neříká nadarmo. A takže my jsme dohráli celý demo a já se s vámi loučím i s Monstrem a jestli se vám video líbilo, tak like, nezapomeňte taky dát odběr na můj nový channel, na který teď to video budu dávat, taky bude popisku videa můj Facebook a poprosím, abyste mu dali taky like a to je tak všechno a zatím nazdar!